Vítejte u dalšího pořadu reakce Jaromíra Soukupa. Já nevím, kolikáte je to pořad, ale jsem moc rád, že ho mám, protože tě ho dělám společně s Jakubem Mírou. Jakube, vítám tě, ahoj. No ahoj Mirku, ahoj Mirku. A je to, jsou to reakce Jaromíra Soukupa nebo Jakuba Jíry? A nebo je to Jaromír Soukup, Jakuba Jíry nebo Jakub Jíra? No viděl jsem pár už komentářů, že jsem Jakub Jíra, Jaromíra Soukupa, ale tohle jsou samozřejmě reakce Jaromíra Soukupa, já jsem jenom takovej TV expert, no, když jsme se to už říkali. Takový Mareš Vyšel. A pozvali jsme dvě zářící hvězdy českého český internetové scény, dá se to tak říct, nebo jo, online scény. Já mám teďka OXO i na Slovensku, takže československé lidi. Československé. Tady až Kubenka, tady až Veselý. Ahoj, kluci. Čau. Hello. Současně... Díky za pozvání. Děkujem. Já jsem rád. No, vy jste zářící hvězdy, ale čím to je? Já si myslím, že oba máme společný to, že máme trošku... No, že se nebojíme, vole, otevřít si hubu a no. Lidi to se dá. Asi tak. A přivolává pozornost. Hele, oba dva zápasíte v Clash of the Stars. Teď už jo, ano. No, a jak to, a proč? Proč? Money, must be funny. In Jira's world. Jira's world. Jakub... Speaker vždycky zavolá, pošle fakturku a jdem do zápasu, že jo? Jakub protočil panenky, tak to asi bude drahý. Ne, já si... Kurva drahý. On asi každý jako má nějakou jinou motivaci, proč tam jde někdo, jak řekl třeba Tadeáš Kuběnka, peníze, někdo třeba pozornost, někdo, že třeba se chce zdokonalit ve sportu, takže... My jsme tady u každého je to jiný, no. Jako já hodně říkám, že tam jdu jako pro peníze, ale musím uznat, že mi jako to hodně pomohlo s tím, že jsem tak jako změnil můj životní styl, byl jsem přes zimu extrémně kalil a dělal jsem fakt úplný hovno a teďka jako chodím cvičit a prostě jo, dá to nějakou disciplínu. No přesně, takže jako musím říct, že jako jsme to dělali jako pro sebe, než jako... Hele, a co je důležitější, před zápasem to show, děláte super ty staredowny, že jo, a tak, to vzájemné špičkování a nadávání si se soupeřem s ostatníma, pak je ten zápas a pak je to po zápase, kdy to zase jako pokračuje několik týdnů další špičkování, co je důležitější pro vás? Určitá show předtím. Mně to je úplně uprdele, jako jestli vyhraju nebo ne. Jako já si myslím, že vyhraju, tak podívejte se na to Šulina Malýho. Jo, je to Šulina. Ale jakože já se těším na tu nástupovku, na to drama kolem, na to halo. Ale tam jde prostě o tu show, víš co, prodat ten zápas a ten zápas už je taková ta třešinka. No, prostě vlezeš tam, minuto ti to trvá, dostaneš za to peníze. To je nožené ruky, vole. Já si zaplavu si a jdu. Dneska to bude sranda. Ale pusťte nám tam první video. Je to reakce, že jo? Tak to bylo takové představení video. Kluku. To byla právě obrovská kauza v jednom nejmenovaném pražském fitku. Já bych to nejmenoval. Týden, dva zpátky tě vlastně napadl, když jsi tam šel zacvičit. Vlastně proč? Nebo... Protože pánové byli homofobní kreténi, kteří mě určitě mě znali a oni tam prostě na mě začali mluvit nějaký hovna. A já jsem tam prostě cvičil, oni na mě začali, to bylo takový to, že jako, když chceš, že to ten člověk slyší, ale nemluvíš přímo na něj, tak tam prostě mluvili něco o mě a OK, půl bídy. Pán začal mluvit přímo na mě, tak jsem se ozval zpátky, protože jsem nechal vstát na hlavu a pak tam prostě začali velmi tam plivat někam na zátylek, na to, že jsou kreténi, pak tam ještě koupil mého kamaráda. A oni jsou tak hloupí ti tipci, protože za prvé to udělají a za druhý to ještě natočí a dají to na internet, takže prostě já jsem se zašel na policii a bude trošku jim to dám na stole s těma právníkama, jako ne, že ne, ale tak jako já spíš... A to nechal... bylo jako proč, protože jste hvězda nebo... Protože nemají rádi, protože si myslí, že jsem vole kokot a tomu, že jako jsem gay a malus a podobně, prostě tam jako to má nějaký... omezenému člověku stačí málo těch důvodů. A to má nějaký jako význam, jo? Pro někoho, že? Ale hlavně já to jako... nechápu, jako i kdybych byl někdo cizí, i kdybych nebyl slavný, tohle si prostě nemůžete dovolit k nikomu. A je jedno, jestli toho člověka znáte z internetu, nebo jestli je to někdo úplně cizí, prostě nemůže si dovolit, kurva. Řvát po člověku ve fitku a pak ještě plivat na zátyle. Ale já jdu po ECčko, na mě flušou děti, jako. To máš ještě dobrý. Já bych asi seděl, mám nějaký děcko fluslo. Já bych se asi seděl. Ať pokusíme to video. Tak jo. Ne, ale tak vy jste ostrý, že jo? Tak taky se s ničím nepáře. No, nepáře, to je právě nepáře. To možná problém, že kdyby držel hubu, tak možná jako pak mi tam nefluslo na záda, ale jako já když tam na mě jako 10 minut řve nějaký kokot, tak jako já nejsem schopný být potichu. Mě to jako nedovolí jako nějak asi nějaký... To mám po tátovi, já jsem takový jako buď hodně flegmatický a pak když už to jako vybuchne, tak to vybuchne, no. Ale jako já jsem jen řekl tomu své, ale nic jsem nekopal jsem je, neplival jsem na ně nic.
A oni se tam chovali fakt jak malý děcka. Oni tam ještě po mně házeli nějaký toaleťák. Toaleťák, prostě plný vody, ne? Tak to tam házeli přes zeď. A já, ty vole, jste normální. Prostě to jsme dělali ve 13 letech ve školce. To jste jako neprovokoval, nic jen tak. Ne, já jsem byl fakt držel hubu, třeba 10 minut. A potom jsem jim něco dořekl svoje, třeba 3 minuty jsem hádal a pak už zase nic. Pak jsem už zase jen držel hubu, úplně jsem ignoroval. Tak byli v posilovně, měli jako testosteron, měli pocit, že jsou jako silní. Alfa samci. Alfa samci, jo. Já jsem teďka byl na Oktagonu, to bylo o víkendu, nebo minulý víkend. A tam bylo, já nevím, kolik se tam prodali lístku, 14 tisíc, něco takového. Možná i víc, jo. A tak zhruba po třetím zápase, jo, už tam byl každý MMA fighter. To bylo jako vidět, ten testosteron tam jako byl vidět, tak asi hoši. No hlavně totiž, že jsou ve skupince, čili tam byl jeden týpek, tady drží hubu, ale jakož tam jsou čtyři, tak mají potom... Vy jste dělali frajery, víš co? Ještě do režie, pusti nám další video a my si budeme povídat. Jako... Jo, to je ještě další, jak ti napadli vlastně. Jo, to natačilo. A vy tam zmlátili nebo co teda? To mého kamaráda, tam potom kopli vole do nohy nějak vole a ten další potom něho se jako uklíní, no úplně vole. Jo, kamaráda. Ano. Nebo přítel. Ne, kamaráda. Kamaráda, kamaráda. Ale nevím, prostě bylo to hrozně nepříjemný. A hlavně jako, já jsem na, jako zvyklý na to, že lidi na mě furt něco se děje. Jako ne moc v reálném životě, jako nikdy mě nikdo nezbyl nebo takhle. Ale jako, nebo to, že já jsem na to zvyklý, neznamená, že to můžeš dovolit prostě. Nebo že to, že mě znáš z internetu, neznamená, že, na mě, že po ní budeš zvát kurva ani ne ve fitku, to je úplně neuvěřitelný. Oni se na ulici nedovolí jako tě zbít, tak maximálně po tobě řvou, flušou, ale pak si stejně dojdou pro fotku debilové, že jo? Tak já hlavně mám o sebe pepřák. Já taky nosím pepřák. Hele, a jaké byly reakce internetové scény, jako na Instači? A no byly pohoršení, pak oni lidi psali o tomu fitku na Instagram, že vole, protože to fitko tam, ti lidi z toho fitka, ti zaměstnanci tam normálně stáli a neřekli tomu. To by mě totiž zajímalo, co to udělalo tomu fitku, jo, tenhle ten konflikt, když to tam nechají, jako, tak tam musí být nějaký recepční trenér, že jo, no, tam musí být, musí tam být nějaký personál, tak... Tam všichni ten nějaký ti trenéři tam drželi úplně hubu. Já jsem potom šel za tím člověkem, za těma informacemi, že asi jako uklidní, že to na to nejsem vůbec zvědavej. A neudělali vůbec nic. A potom to lidi řešili na Instagramu. Prostě spustili jste tam, útok na ně? No. Jo? Tam jsou úplně debilní, že jo, prostě. A už, pak... už dali permanentku zadarmo, nebo takhle? Ne, já chodím do John Reedu, takže... No proto fitko to určitě nebyla dobrá reklama. Ono se sice říká i negativní reklama, taky reklama, ale v tomhle případě já si myslím, že to muselo odradit spoustu jako zákazníků, když jako věděli, jak to tam mají zabezpečený vlastně, nebo spíš nezabezpečený. Ta sekundka nebo ženy a takhle prostě jo, jo. A jako hodně lidí se posadili proti sobě. Já bych tam asi úplně nechodil, no. No já taky ne. Form Factory, já jsem tým Form Factory. Já zase John Reed teda. Nemám svého fitko, já vás nepodpořím. Media Fitness. Pusťte nám tam další video, ať můžeme reagovat, my s ním si budeme povídat. Ale kdy je ten 10. června je Clash of the Stars? 10. června a mimochodem teda Tadeáš Kuběnka tam bude mít taky zápas, no. Což moc lidí nečekalo. Jak Tadeáš sám říká se svým klonem, jmenuje se Dan Holomek, je to taky takovej influencer, Debil. TikToker. Buzna. A budu mít zápas boxu v 16 rukavicích, v 16. Mm-hmm. Boxu, v klasickém boxu. Klasický box. Je to v malých, ty vole. Já jsem chtěl velký. Tak závodní jsou desítky. Já mám velký ty věci. Ale ono to, ono to... Ale v malých to víc bolí. Ale ono to jako bolí tady až, jo. No ale taky to bude bolet víc. Jestli, bude, no, právě, jestli budou nový, velkých rukavicích, to nový 16 rukavice, tak to... Ty jsi vysoký, tebe netrefí. Já mám ráno, jak... No ale v těch malých rukavicích ho trefí, vypneš, jo? Takhle, já mám udělaný nos a jsem si chtěl pojistit, že se s ním nic nestane, takže jsem si řekl, že radši větší rukavice budou bezpečnější po této. Já se vám snažím říct, že jestli vás trefí do toho nosu, který jste si nechal jako opravit těma 16 rukami sama, tak vám ho zlomí stejně. Ale oni netrefí. Oni netrefí. Dobrý. No my to budeme sledovat z první řady, já to budu komentovat. Já budu sedět tam. Tak uvidíme, uvidíme. Padne, jakože, já se na ten zápas těším. Jo, tak jako já to však si zařídím zadarmo, že jo, klasika. Nebo to Clash proplatí. Ty jsi možná do toho zápasu. Jako kráva. Mě sledují hodně děti, ne? Nebo jako mladiství, aby se mi dával blbej jako příklad. No mě právě nesledují moc děti, mě děti... No, jakoby já mám cílovku na Instagramu 1824, ale já ty děti ne, oni mi píšou posílám do by mě vyzývat 13-letý dítě. Na zápasy. No, furt. Já mu píšu, ale tobě není ani 18, tobě ani nezestoupli varlata, mě chceš vyzývat. A posíláme... Velice kontroverzní rozhovor, tady Tadeáše Veselého, kterým se taky dost, jako, nechci říct, proslavil, ale bylo to virální, má to statisícovou sledovanost na TikToku a jeden z nejsledovanějších rozhovorů vlastně jednoho bulvárního magazínu. To bylo extra CZ. Hele, Tadeáši, teďkon střízlivej. Jste střízlivej. Jo. Jo, nepamatujte si to. No. A viděl jsi to? Jo. Udělal byste to znova?
Jako s přízlavou hlavou, ne. Ani ale já ti řeknu, jak to dopadlo. Protože tady ten mě ožral a potom, pojď na rozhovor. A tak mi tam strčil. Ale kurva, vole, ho asi napadl, že řekne, že o ti, vole. Ne, že ti jako. Jakože jako, s jako, tak to tak půl bídy, jo. Ale to vypadá, že jsi nějaký peďák, vole. Mě to s mladýma lidma baví, akorát mějte no, prosím vás lidi ohledy ke stáří a radě pro rozhlasový televizní vysílání, protože oni mi můžou dát pokutu, jo. A oni mi asi dají, ale mě to nevadí, je s váma zábava. Hele, a víte, jako by teď už bych to neudělal, včera jsem měl... Největší sranda, že on mi řekl, že jdeme reagovat na to, tak já jsem myslel, že bude úplně nějaký jako důstojný, úplně, že to bude úplně, ty dáme fitku a my to... Děti, no, tak no. Prostě jak se to změní občas ty plány, no, tak... Ale zase teď musím říct, včera jsem měl rozhovor se stejným zrovna moderátorem a včera jsem měl ten rozhovor kultivovaný. A s kým? S Hrejskem. A. Jo, to je z toho extra. Express, jo. Poměrně opatrný začátek. Ale se snažil svou soupeře trefit, netrefil se. To je vlastně Tadeášův první zápas, tam vidíme techniku Kraul. To je nejvíc jakoby populární plavecký styl na českém internetu. To jsem dobře plaval jako. Ale ten druhý to ani na olympiádě. Jak to dopadlo? No, prohrál jsem tam. To bylo ukončený v prvním kole, snad ve druhé minutě, no. No, nějak tak. Tadeáš prohrál. A ten druhý kluk docela umí boxovat. Jo. To ještě jako v tom Polsku? Jo. To ještě vlastně úplně z prvního. Já jsem právě nebyl, bo jsem byl po plastice nosu. Takže nebyl čas. A víš to, tady se začala kariéra Clash. Já kdybych tam nebyl, tak ten Clash není teď kde je. Jo, tak to je pravda, já si myslím. Kluci, ale pojďme se nepřekřikovat. Fakt jeden po druhém. A už jste se to trochu jako naučil. Jo, už jsem se naučil, už jsem vyhrál jednou. Už je to dobrý, že se dává levá pravá. Ze tří. Jo, tak to no. Tady jsem mohl taky vyhrát, ale byl jsem zraněnej. Kluci, nepřekřikujte se. Tady to má 1-2, má jednu výhru, dvě prohry a teď ono čeká čtvrtý zápas s profesionálem, s tím Tadeášem Mavarem Růžičkou, jak jsme si vlastně ukazovali. Růžička. No ale on to umí. Já vím, že to umí. S tím počítám. A vy taky. Teď trénuju a dělám pro to všechno. No. Jako musíme si... Jako jsou tam upravený podmínky, tak abych měl aspoň nějakou šanci. Jo, ale jako nepijete, nekouříte... Jenom kouřím IQOS, ale nepiju ani nic teďko. Jo, před zápasem. Já jsem chtěl dodat, ale dávám to až teď, bo se nepřekřikujem. Že jsme jak ve školce. Musím zvedat ruku. Asistentka. No to je ideální, zvedejte ruku. Budeme to asi dělat takhle, no, že? Tady Ášové jsou na nás moc akční. Teď tam máme znova ty záběry, tak si můžeme klidně pustit další nějaké video, čím se tady Áš veselý... Tady Áš veselý utíkal. Hele, ona ta klec je poměrně velká. Vy nemáte regulární v tom Clash of the Stars, je to trochu menší. Ne, je to normálně. Já teď to nemám úplně v hlavě. Je to klasický oktagon. Klasický oktagon, ona je dost velká, no, tak prostor na útěk je tam. Nemá rohy, jo, v boxu je to blbý, že když zavřenou boxera do rohu, jak se mu z toho blbě dostává. Já jsem byl ale křeček vevnitř. Ty vole, co ještě tam bude utíkat a tam mu naháně, to se mi nechce moc běhat, jako. Musíš se proběhnout. Záleží, no, jak si to uspůsobíš, ten zápas. Jo, já budu prostě čekat, až přijdeš Flynn. To je vlastně Tadeášův soupeř, který se taky jmenuje Tadeáš. Tadeáš Mavar, Růžička, profesionální zápasník. Koště. A teďkom bude přicházet právě... Ale to je jenom okamžik, jak si podali zlesem tu ruku, ne? Počkej, teď bude přicházet Tadeáš Veselý. A teď uvidíme teda, jakoby, jak to vzalo publikum, to se moc často nevidí. A jo, soupeřem není nikdo jiný, než Gangster Clash of the Stars, Tadeáš Gangsta Boy Veselý! Já, to je fakt hrozný, vole, ale jakože pičo, já chápu, že na ten Clash of the Stars chodí, sorry, no, co je trošku, vole, trošku jako vydlázit horní dolní, jo, vole, oni jedou, vole, jak do Kolosea, vole, na rugby nějaký, jo, ale já, oni ti lidi, vole, fakt mají úplně, jako, ať se to myslí, co chtějí, vole, ale jako pičo, házet po lidech věci mi přijde úplně jako... Už mě dojebali úplně na tričko, že jo? Vy jste tam jako předtím urážil to... Nějaký savem nebo nějaký... Ale Tadeáši, vy jste tam předtím urážil toho kluka, s kterým budete boxovat, ne? Vůbec, ale tam byly prostě ty jeho dementi a
ty mě tam vohodili, že jo? Ještě tady v tom pořadu jste teď řekl, že je koště, tak je to koště? Řekl bych, že při tom nástupu teď k zápasu zase něco bude lítat, no. No, bude lítat toho víc. I na něj. No, my jako tak s Tomášem očekáváme, jak to bude pak probíhat během toho zápasu a po tom zápasu, jestli se to tam třeba úplně... Třeba hromadná bitka celých 4000 lidí tam. No, no tohle to je přesně tak, jo, že ta tiskovka, ten stare down, tyhle ty jako skandály, já podezřívám Jakuba, že to házenci objednal, jo. Já si taky myslím. Aby to jako lítalo stal... po sítích. On zrovna stál jako by bokem, když to házeli, protože všechny vhodili jenom jeho. Oh, bacha lidi, počkejte. Tak můžete. Tak můžeme si možná pustit ještě další nějaký Tadeášův počin. Třeba jeden z těch staredownů. Tadeáš měl tedy 4 zápasy, nebo teď má 4. Měl už 3. Při všech to bylo velice akční a virální promo. Pustíme si jeden z jeho staredownů. Vy jste už známé tváře. Ještě než bych začal, tak já tady mám pro Tadeáše takový dárek. Na jeho vystupování. Vem si to, vole. To bys potřeboval právě tohle. Vem si to. Vem si to, maj na frňák. No, dej si to na nos, vole. Dej si to na frňáček, ty klauna. Ty to potřebuješ. Pojď ty, vole. Pojď ty, jo? Ty z***, pojď sem, dělej. Já jdu. Pojď. Jdu. Tak mi pus. Pus mě. Ty šašku, ty vole. Ty šašek, debilní, vole. Pojď. Jdeš? Pojď. Já jdu klidně. Já jdu? Kusy. Já si tě nebojím. Posaďte se. Ty jsi šašek normálně, ty vole, ochu. Ty? Ty vole, jsi prober. Ty jsi jaj, já to by byl v tom videu, ty vole. Že si mám vážit toho, že jsi mi omluvil? Jo. Ochu. Tak ty kluku, ty budeš, vole, s***. Ty budeš... Ohledně no. rodiny. No a pak co? Já si mám vážit nějaký no omluvy. Co? Ano. Ty vole. Pojď. No tak takovýhle hovna, jo. Na něj. Ty jsi fr... No, Libový. Hele, teda až vy někdy dostanete hrozně přes držku, jo? Jo. A ještě se to nestalo. A to jste tam jako šel s pepřákem, už jste to tušil, jo? Já jsem to měl vymyšlený. Ale chtěl jsem až na konci ho vycákat. Je to šílený, no, jakože občas jako my to sami s Tomášem vlastně vždycky nezvládáme celý vstřebávat. Já taky ne. Co se jako kolem děje. Já taky ne, fakt lidi. Je to něco zvláštního a šíleného, no. Ne, tohle to je totiž asi jediný pořád, který dělám, kde se vás nesnažím regulovat, protože naopak vás poňoukám k tomu, nebo jako vyzývám k tomu, abyste byli jako nejpřirozenější takový, jaký jste. I když je otázka, jestli takový jste, nebo se stylizujete jako do své role, ale to už se asi jako setře, si starší na ně myslíš, že jako já se furt do něčeho stylizuju. Oni prostě fakt nedokážou pochopit to, že jako mně se může líbit růžová kabelka. Jim to přijde jako no, nepřijatelný. Máte růžovou kabelku? No to si píšte, že má krásná kočka. Prostě ti týpci si myslí, že to dělám pro fame. Kurá, kdo by dělal pro fame, vole, hej, neuvěřitelný. Tak ti týpci si řeknou, jo, on dělá, že je gay pro slávu. A ty děláš, že jsi gay, jo? Teď mě mimochodem, já jsem hetero, čávo. Teď mě mimochodem napadla jedna věc. My jsme tady vlastně Mirku, že ho společně rozebírali minulý díl tu kauzu, jak vlastně influencerka Veronika Biasol vedla během svého vztahu s tou influencerkou, která se jmenuje Bára Mlejnková, ještě další paralelní vztah. A Tadeáš Kubinka je, nebo byl dříve velice dobrý kamarád s těmito dvěmi slečnami a teď v současné chvíli spolu vedou jakousi válku. Tak Tadeáš, můžeš se k tomu možná? Jak to je? Já jsem pochopil, že ona, ta přítelkyně, nebo ta třetí v řadě, říkala, že to nešlo o 10měsíční nějaký úlet, že to bylo vážnější a se k tomu nebude vyjadřovat, protože to je jako její věc. Zatímco ty dvě holky si to jako vyříkávaly jako veřejně. Tak... No, já jsem byl u té Milenky teďka, před půl hodinou jsem se u ní stříhal, takže já mám to řeknu z první ruky. Ona vlastně to bylo tak, že oni spolu něco měli v létě na jednom festivalu, o tom ta Bára věděla, ta přítelkyně té Veroniky, a zakázala jí, že se už jako nemůžou bavit nic a jako, že jdou přes to dál. Takže oni si, prostě Veronika jí začala vypisovat a prostě 10 měsíců si psali, volali, dárky si posílali, vydali se, jakože nevydali se zase tak často, jo, teda, když třeba Bára byla v tom Survivoru a takhle. Ale za mě o dost horší, tady, kdyby to byla nějaká, kdyby se vořila jenom Veronika někde na párty se někým, pro ně je to o dost lepší, kdyby byl ta Bára, než když vím, že 10 měsíců s někým udržuje emocionální vztah, že jo. A to ona jí psala, vole, jak tu Báru pošle do neumíš takovýhle věci, vole, úplně šílený. A pak ta týpka jde na Instagram, Veronika řekne, no to bylo jenom jednou, hovno, vole, to bylo jenom jednou, kráva. A pak mi bude vyhrožovat nějakým trestní oznámení. Mají na takový trestní oznámení, ale že to ještě neviděla. Tak oni by si mohli dát zápas v Clashi, ne? A psala mi Daisy Lee dneska, že Veronika by asi lidi podávala trestní oznámení a že to bylo v pohodě, tak já se nebojím. A já dík. Ty vole, hele,
Kluci, ono je to tak při těch mých pořadech, no, že si někdo jako, tady něco tady říká, tady jo, a že si tady někdo něco říká a oni to potom přičítají jako mě, takže mám průser já kvůli vám teďko. No kvůli jako s prostým slovům a tak, a že, no, ale já jsem za to rád. To pohodě, jako to bychom si mohli dát někdy challenge, jako jestli to kluci vydrží třeba minutu bez prostých slov. To by jo, tak já když vím, že musím, tak jako se udržím, ale dosáhl jsem povedl, že můžu. Tak. No jasně, tak já jako vás znám ze sociálních sítí a určitě vám nebudu říkat, dělejte to jinak, nebo buďte jiný, než ve skutečnosti jste a hrajte tady nějakou roli, nehrajte nic, to je pohodě. To by vám všichni psali, že jsme dementi a že to hrajeme, že jo? Jo, pořád, no, to je různý. No jinak ještě tam máme, myslím, ale... že jedno video, Tadeáše Veselýho, možná se... Já jsem byl, Jakube, jenom to, já jsem si myslel, že Tadeáš Veselý bude sprostší a tvrdší, než Tadeáš Kubinka, on je to opačný. Ahoj, vole. Kočná platforma, já jsem vím, jak vysoký, bomba. Ty vlasy si umí. To je náležitý. No tak to vypadá bomba. Ty si umí ten ksik, nebo mě. To bych pana, můžete dál. Přátelé, já naši děkuju. Tohle je tedy Stardown Tadeáše Kubinky a Dana Holomka. Máme tam ještě, myslím, že Stardown Tadeáše Veselého. Můžeme si pustit Stardown Tadeáše Veselého. Jako Tadeáši dělat jako Stardown. Ale píčo, jak se mu to vykne, ne? Dobrý. Jako reakce ruka nahoru docela dobrý. Ta reakce tam je. Reakce je tam je reagovat, jako reakce je to, ta reakce vždycky bude. No. Víš, co no. by se mohli, Jiro, udělat tu politickou debatu s tím Sibiřem normálně na Barandově? Udělat to jako normálně politickou debatu. To budete moderovat. A... No to jsme tady zařízeni, aspoň byla nějaká sranda. Jinak s těma politikama moc velká sranda není. To je dobrý. Největší drsňák tady až. Bude ostrý. Bude to ostrý. Nejsledovanější zápas, ne? To je jakoby nejočekávanější zápas na český MMA scéně, podle mě teď. Po Kinclovi a Vémolovi. Je možný, no. A bojíš se jako svoje zdraví, nebo ne? Tyhle nebojím. Já nechci být zlej, ale kdybych jeli proti němu, tak se asi bojím. V tom zápasu, teda, abychom ještě možná uvedli, oni jsou tam dost okleštěná pravidla. Tadeáš Veselý vlastně může všechno, má nejmenší rukavice čtyřky, myslím, jo. Nejmenší rukavice MMA-kový, může úplně všechno. Zatímco jeho soupeř, profík, Tadeáš Mavar Růžička, může jenom boxovat. Nemůže wrestlit, nemůže nic. Nemůže kopat nic. A má 20 uncový rukavice, to je největší. No, největší rukavice. Největší. Já mám 16. Jo. No, ale nový dvacítky jsou tvrdý, jo. Já jsem byl v tom obchodě kupovat ty rukavice, tak jsem chtěl 14, bo oni měli 14 růžový. Ale 16 jen černý, takže mám musí černý. Já vím, na mám 16, když tak, růžový. No, já jsem kupoval teď starý. Tak to asi půjčím. Hele, Jakube, teďkon aktuální kauza. Sleduješ to, Brzo bohatý, Kuchařová, sleduješ to? Jak si... Něco jsem zahlídnul, jestli z toho dělal srandu i TMBK na Instagramu, no. Že to, no. No ne, no tak ta Kuchařová se evidentně pustila text žaloby na Ondřeje Brzobohatýho s tím, že ho jako zostudí, že se převlíká, dělá to drag queen, že se převlíká za ženu a líčí a takhle občas jako blbne a myslela si, že jo, to je on, Ondřej Brzobohatý a myslela si, že ho úplně jako zhovadí a ono to dopadlo jako trochu opačně, no. No, kdo jinému jámu kopá, sám do ní padá. No. Tak to bývá. Zachytila to internetová scéna, jo, nebo jenom bulvár? Sebastiánček o tom dělal už nějaký posty a pičoviny. Jako lehce, ale ne zase až tolik, no. Na té internetové scéně teď nejvíc frčí asi ta kauza té Veroniky Biasol s tou její partnerkou. Jo, na tom jsme vydělali trošku peňázky lidi. Tady až má podcast ze svojí kamarádkou Sugar Denny, kde vlastně reagují na tyhle ty témata. Jeden z nejsledovanějších podcastů. Nereagujeme, my sám na nic nereagovali, já tam říkal, jak to bylo. My tam podáváme fakta. Jo. No, čas se kvapem blíží. Já bych si ještě možná pustil na moment, na nás vzniklo spousta reakcí, jestli jsi to zaznamenal. Jo, něco jsem viděl. Na YouTube, tak... jako na tvůj pořad, že Jaromír Soukup je taky reakční kanál, tak si možná můžeme pustit třeba dvě, tři videa. V dlouhé době tady reakce na...
Jacoba Giru, dokázal to. Kluk to opět dokázal a jediný, co k tomu stačilo, tak bylo navázat spolupráci s Jaromírem Soukupem. Reakce Jaromíra Soukupa. Reálně Jaromír Soukup už má všechno. Co to teda vlastně je? Zábavná show, ve které Jaromír Soukup provede diváky děním ve světě internetu a na sociálních sítích. Pravidelným hostem reakčního pořadu bude odborník na sociální sítě Jakubíra. Mezi další hosty budou patřit nejznámější influenceři a hvězdy sociálních sítí. Spoiler, neobjevím se tam. Taková jako má dedukce, jo? Kdo tam asi tak jako bude z těch influencerů. Budou to takoví ti influenceři, kteří se prostě bratříčkujou s Jakubem Mírou, jo? Takže tak očekávejte třeba smysl, nějakýho jako... takovýho, vole, to je Eladušku, to dává možná smysl. Taky. Roseckou, Maru Roseckou. Ale můžeme si ho třeba někdy pozvat, třeba, no, ať nám řekne svoje argumenty, co by je jako... No jasně, mě na tom baví, že jako... Takový otevřenej, tvrdej, pohodě. Nezajímavé. Marketingová agentura Jíra. To je takový jako reakční kanál, ono hodně těch reakčních kanálů se furt jako snaží být jako aktuálních a reagovat vlastně na cokoliv, co by jim mohlo jako vydělat peníze, že oni sami nejsou nějak kreativní a nic jako pořádně hlavně oni neumí. Se strašně snaží furt být jako moralistický a být nějak nad věcí, ale ty seš hovno nad věcí, pokud děláš úplně to samý jako my a ještě k tomu děláš úplný hovno, jenom na to reaguješ. A oni netvoří žádný content, oni jenom vole reagují na to, co my uděláme de facto, že jo. No jasný, ale jako... Oni žijou z nás? A si žijou ze mě, že o něm mluví kreténi, jo, ale ať mluví aspoň nějaký validní Jakube, až to letě to, že mě tě spojujou se mnou, víš, a nadávají. Já jsem naopak tě, rád, mně to přijde no. Super, já se užívám. Mimochodem, jdeme na to za chvíli. To je další reakční kanál, tady doktor. Všech pět výherců, takže vy, co jste tady, mi napište na můj Instagram, napište mi vaši adresu, pošlu vám výhry. Doktor, a ten plešaté ještě. Dozvíte, co vy jste vyhráli. Spamujte dál fake pod videjko, protože v dalším videjku další výherce. Ty to jste můžou nadávat. Do komentářů mi napište. Mně se líbí, jak má to studio udělané u té postele, to je dobrý. Ten předtím, ten tam za sebou měl vyskládaný ten merch, jakože to je dobrý, ten tam má deku. Tak se mu asi tolik nedaří. Deku? Nebá deku? No tady. Já už to vidím, já se koukám tam do toho. Má to takový menší, no, jaký low budget trošičku. No, no low cost, ale nemá ještě ty spolupráce. Tak si myslíš, že na nás nahoní ty čísla a bude tam mít, co, parfémy nebo? To si myslej, no, ale chyba lávky. Ne. Je to jasný, určujeme trendy. Určujeme Kluci, trendy. Hele, já vám budu držet palce. Já se tam budu podívat na ten zápas. Tak ten se zápas. Vidíme. Budeme mít super nástupovku. Libový nástupovky. Blbalba. Těšíme se na to. Tak jo? Můžu to trošku ukončit. Sibiřana Biasla mi vyřížou oba dva. A Mavarová holka ke mně chodí pro autogramy.